Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát to bude soutěž o 10 odběratelů a spočívá to v tom, že musíte uhádnout, co jsem měl na vysvědčení a abyste se mohli zúčastnit téhle nádherné, skvělé soutěže, tak musíte mít like na tomhle videu a odběr na mém kanále. Se blížíme k 1000. Dá pár ještě odběratelů a budeme 1000. A ještě jednou se omlouvám za kvalitu, protože to točím na tablet, takže se s vámi loučím a ahoj.